Tak vítejte, kurva, co? Vítejte v rezidenci Zerau. Krásná společenská místnost s kuchyní a s posazením, které, moderní posazení, které spoustě z nás připomíná prázdně strávené u prarodičů. Lednice, spižírna. Koupelka s pračkou, vada, umyvadlo. Důležitá součást bytu, třídíme odpad. Šatna. Záchod. A jdeme do finále. Robin! Ahoj! Jerry! A jeho pivka. A ledička. Ahoj! Ten bordel tam nepatří. Stačí.